nejraději učíme venku. Ale samozřejmě, že někdy z časových důvodů to úplně nevyjde. Ale co se týče dnešní lekce o houbách, to si vlastně užívám a to si nenechám nikdy ujít. Ani lekci třeba o hmyzu a mám prostě osvědčené, už vypracované přípravy, takže jsem v té fázi v některých teda těchto prostředí, houby, les, hmyz, v takovém tom už, že vezmu přípravu, nachystám pomůcky a odučím a vždycky je z toho prostě nádherná lekce. Ale než jsem se k tomu takhle dopracovala, tak je dlouhá, dlouhá cesta. Ale stojí to za to. Stojí to za to, stále teda sama se sebou nejsem spokojená, pracuji na sobě, chtěla bych toho badatelství do naší školy přivést ještě víc. Máme krásnou venkovní učebnu, máme už i pomůcky a teď jenom je o tom čase si to trošičku předpřipravit, abych to, ten repertoár těch svých příprav a svých hodin mohla rozšířit. Bezvadný, děkuju. A teď je to i vidět, že kromě pomůcek pro bádání, tak do toho, do těch příprav, těch hodin zapojuješ taky nějaké rekvizity. Když jsme na začátku, ta hodina začala, tak ty jsi přišla v tomhle obleku a ještě s kytarou. Tak můžeš nějak říct o tady těch prvcích nějaké zážitkové nebo dramatické pedagogiky, které používáš? Já vycházím hodně ze sebe, každý asi takový není, ale přijde mi to pro ty děti vlastně to nejlepší, co můžu jako udělat. Že jsem opravdu taková paleta všech možných barev a vytahuju všechno, co umím. I když to neumím úplně dokonale, tak se o to snažím. Takže na kytaru hraju jako tak 3 akordy. Nicméně to na nějaký začátek, popěvek, motivaci i může stačit. A snažím se zapojovat opravdu všechny smysly, všechny činnosti, hudební, dramatické, tělesné. Měli jsme i fyzioty chvilku. A já z toho mám pak takový jako lepší pocit, že vlastně si vždycky nějak žák odnáší něco, co jeho zrovna zaujalo. Někdo je víc zaujatý hudbou, někdo víc prostě dramatem, tím, jak jsem vešla, že jsem zahrála nějakou scénku a někdo zase spíš čeká na ty informace. Mm-hmm. Takže myslíš, že třeba to použití těch rekvizit v tomhle tomu hodně pomáhá? Řekla bys to tak? Já bych to tak řekla. No. Já v to vidím, že ta hodina je pak opravdu jako tak silná, tak jako vytvořená, že vlastně už nevím, co bych tam víc dala. A to se mi jako líbí, že se mně přijde, že jako samozřejmě pak možná ještě na něco přijdu, ale... Jo, takže hodina je silný zážitek a mně se moc líbilo, že na konci té hodiny v lese měli možnost i děti ten zážitek nějak pro sebe zreflektovat. Aha. Jestli můžeš říct něco tady k tomu zakončení, jak to děláváte? Tak úplně celá ta lekce má takový ty základní ty věci, motivaci, otázky, hypotézy, stanovení, samotný výzkum, pak je závěr a pak je reflexe, kterou zaměřuji i na to, jak spolupracovali děti, jak jim bylo, ale i vlastně já potřebuju tu zpětnou vazbu, jestli to bylo ono, to, co je zaujalo, jestli já jsem vedla tu hodinu pro ně, jak to ohodnotí, jestli je to chytlo, nechytlo a vlastně dávám jim tu volbu se vyjádřit a tu možnost, že i jejich názor je prostě pro mě cenný a důležitý. Děkuju.